potřebuješ trošku víc zkušenosti. To neznáš? To je anální koru. Tady? Strašný. No, jasně. Použiješ lubrikant. Bacha, auto. Tak potřebuješ se na přesné místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je frájel. OK. Hodím kolik. Víš co, oni ty dálkový ovladače fungují stejně jako dálkový ovládání u moderních aut, takže je úplně jedno, jestli otevíráš, jestli otevíráš nejvíčko televizi. A nebo bude mít počkej, tady je, sleduj, jo? Krasavec. Jo, tohle, ty vole, počkej, ty vole, to si děláš, my jsme zkoušeli vždycky navolit nějaký čísla, jenže prostě to jsme tady stáli půl hodiny. Ale, jak se přišli na tohle? Sleduj? No. Jdem? Jasně. Tak 2, 3, teď. Zamčený. A musíš máškat všechny najednou. Sleduj. Nekecej. Udráme. Není tady ani noha. Stará dobrá Felicie, zámky na jednoduchý elektrický obvod. Tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže my do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se neotýkat. Tak to jo. Takhle, to je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Jasně. Při použití musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? No vidíš. Jde někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsnit.